Vítám vás u sledování videoblogu značky Anavi, která je předním českým výrobcem moderních látkových plen. Připravili jsme pro vás sérii s názvem Jak na to, ve které vám představíme naše plenky a ukážeme vám, jak s nimi přebalovat. V dnešním dílu se podíváme na svrchní kalhotky. Většina plenek se skládá ze dvou částí. Jsou to vnitřní savé plenky, které mají za úkol pojmout to, co dítě vyloučí. A potom jsou to nepromokavé kalhotky, které mají za úkol zabránit, aby se moč a stolice dostala až na dětské oblečení. Svrchní kalhotky vyrábíme z pulu, což je polyester laminovaný polyuretanem, z polar fleecu a z merino vlny. Jako první si představíme půl kalhotky. Nově používáme unikátní materiál Air Plus, což je polyester z folií, která funguje jako membrána s vysokou prodyšností a přitom vynikající voděodolností. Před sebou mám zapínací svrchní půl kalhotky, můžete si vybrat ze zapínání na suchý zip nebo na patentky. Vyrábíme je v novorozenecké velikosti a také v jednovelikostní neboli rostoucí verzi. Ta novorozenecká je vhodná pro děti už od 2 kg, vydrží zhruba do 6 kg, to znamená cca půl roku. Ta jednovelikostní je vhodná pro děti od 3,5, spíše 4 kg a měla by vám vydržet po celé plenkové období. Zapínací svrchní půlkalhotky jsou nejuniverzálnější svrchní kalhotky. Můžete do nich dát kalhotkové plenky, vícevrstvou plenku na sklad i narovno, i čtvercovou plenku poskládanou buď na sklad nebo volně loženou. Nejprve se podíváme na novorozenecké půlkalhotky. Mám tady připravené miminko, na které mám vnitřní savou kalhotkovou plenku. Nejprve upevním vnitřní savou plenku a potom teprve zabalím do novorozeneckých půlkalhotek. Novorozenecké půlkalhotky mají na přední straně zmenšovací patentky, pokud by byly děťátku velké, dají se ještě zmenšit. Dělá se to tak, že spodní patentka se vepne do té horní. Vzniklý ohyb přehneme směrem nahoru a máme plenku připravenou. Dáme na děťátko, zapneme oba suché zipy, zkontrolujeme kolem pasu, jestli dobře sedí, také kolem nožiček, jestli nám nekouká vnitřní savá plenka a máme hotovo. Na 3,5 kg miminko můžeme použít i jednovelikostní svrchní půlkalhotky. Tam je potřeba je ale hodně zkrátit, to znamená, že do té vrchní řady vepnu tu úplně nejspodnější. Vzniklý ohyb přehneme nahoru, to je důležité. Plenku máme nachystanou, položíme na ní děťátko, které má na sobě vnitřní savou plenku. Přehneme přední stranu a plenku zapneme. Já mám teď patentkovou verzi. Takže nejprve zapnu spodní patentek, potom horní. Plenku dobře upravíme, aby hezky seděla, hlavně kolem nožiček. Tak vidíte, že je možné použít i tuto jednovelikostní plenku. Je ale širší a je trošku náročnější ji na dítě dát, než novorozenecké půlkalhotky. Ty jsou samozřejmě na manipulaci snazší a novorozenému děťátku daleko lépe sedí. Do jednovelikostních svrchních půlkalhotek můžeme dát všechny velikosti vnitřních plenek. Novorozenecké, jednovelikostní i noční. Novinkou jsou natahovací svrchní půlkalhotky. Jsou unikátní v tom, že mají kolem pasu a kolem nožiček pružný flíz, který obsahuje elastan. Díky tomu se výborně přizpůsobí dětskému bříšku a nedělají žádné otlaky. Takže jsou ideální pro baculaté děti anebo třeba pro děti na noc. Můžete do nich dát prakticky jakékoliv vnitřní plenky, jen není vhodné dávat do nich plenky volně ložené, protože jsou kolem boků volnější a vnitřní plenka by tam mohla sklouznout.
Díky tomu, že jsou natahovací, si je oblíbily maminky hodně pohyblivých dětí, je totiž možné je dát dítěti i při pohybu, například když leze, plazí se, anebo když stojí. Natahovací svrchní půlkalhotky vyrábíme od velikosti XS až po velikost XL. Správnou velikost pro vaše děťátko určíte podle tabulky, kterou naleznete na našem e-shopu přímo u tohoto produktu. Je třeba do nich dávat plenky, které se dají zapnout, což je například vícevrstvá plenka sepnutá s napisponkou, čtvercovou plenku na některý z dětských skladů, anebo už dříve zmiňovanou kalhotkovou plenku, která má samostatné zapínání. Dalším typem svrchních kalhotek jsou flísáčky. Jsou vyrobené z velice příjemného a prodyšného polar flísu. Maminky je využívají především na noc, protože jsou měkoučké a krásně pohodlné. Jejich jedinou nevýhodou je, že mohou provlhat tlakem. To znamená, když na nich dítě například sedí, tak se může stát, že tlakem provlhnou. Proto je opravdu lepší používat je hlavně na noc. Zatímco u svrchních půlkalhotek můžete ty jednovelikostní použít i na malé miminko, u polar fleeceových kalhotek to úplně neplatí, tam je třeba na novorozené děti až do váhy zhruba 6-7 kg koupit novorozeneckou velikost. Polar fleece je totiž silnější materiál a pokud byste na malé dítě dali jednovelikostní kalhotky a na přední straně je zmenšili, tak by to dělalo veliký balík kolem pasu a na zadečku, což opravdu nechceme. Novorozenecké jednovelikostní flísáčky mají na přední straně zmenšovací patentky, pomocí kterých je můžete zmenšit na požadovanou velikost. Toto zmenšení nedoporučujeme provádět pro děti, které jsou zvyklé spávat na bříšku, protože ten poskládaný ohyb by jim dělal velkou vrstvu na bříšku a dětem by to nebylo příjemné. Pokud spí dítě na boku anebo na zádech, tak zmenšená plenka nevadí. Do svrchních fleeceových kalhotek můžeme dát jakékoliv vnitřnísavé plenky, tam není žádné omezení. Dalším typem svrchních kalhotek jsou merino svrchní kalhotky, říká se jim vlňáčky. Vyrábíme buď zapínací vlňáčky, můžete si vybírat se zapínání na suchý zip nebo na patentky. Ty se dávají jako klasické jiné zapínací svrchní kalhotky. Novinkou letošního roku jsou natahovací vlňáčky, které mají velkou výhodu v tom, že mají pružný pás a jsou pružné také kolem stehinek, jsou proto velmi výhodné pro baculatější děti a nebo na noc, protože jsou velmi pohodlné. Vyrábíme je v několika velikostech od XS až po L. Pokud chcete na dítě vybrat vhodnou velikost, orientujte se podle tabulky, která je na našem e-shopu přímo u tohoto produktu. Velikou výhodou natahovacích vlňáčků je to, že se velice snadno natahují na dítě, protože jsou velmi pružné. Je proto snadné je natáhnout i na dítě, které je v pohybu, například leze nebo chodí. Svrchní vlněné kalhotky mají antibakteriální schopnost, to znamená, že pokud se do nich dítě počurá, stačí jen krátce vyvětrat a oni sami vyčichnou. Mají také termoregulační schopnost, což znamená, že se v nich dítě nepřehřívá a jejich velkou výhodou je, že jsou zpracované moderními technologiemi, to znamená, že nekoušou, takže jsou velice příjemné i pokud leží přímo na pokožce děťátka. Vlňáčky jsou trochu náročnější na praní, sice se neperou tak často. Některé maminky je perou například jen jednou za 3 týdny, protože, jak už jsem říkala, mají antibakteriální schopnost. Ale můžeme je prát pouze v ruce ve vlažné vodě anebo v pračce na 30 stupňů na program vlna. Proto je dobré, aby se na ně dostala co nejméně řídká dětská stolice, protože díky tomu, že používáme na praní velmi nízké teploty a také nemůžeme použít tak silné prášky, používáme jen prášky určené na vlnu nebo gely, nelze z nich dětskou stolici tak snadno vyprat. Proto je potřeba, pokud se do nich dítě
pokaká, i hned je nějakým způsobem vyprat, aby tam nezůstal flek. Proto je dobré, když ta vnitřní plenka dobře těsní kolem nožiček, aby ta stolice neunikla a my jsme nemuseli ty svrchní vlňáčky prát pořád dokola. Vhodné jsou tedy kalhotkové plenky, které mají samostatné zapínání, vícevrstvovou plenku sepnutou snapy sponkou poskládanou na kalhotkový sklad, anebo čtvercovou plenku poskládanou na některý ze skladů sepnutou snapy sponkou. Péče o svrchní vlněné kalhotky je trochu specifická, tím, že mají antibakteriální schopnost, není třeba je tak často prát. Pokud už je ale vypereme, je potřeba jim dodat přirozený obsah lanolinu, to znamená, že musíme udělat lanolinovou lázeň a v ní ty kalhotky vymáchat, aby se ten přirozený lanolin znovu doplnil a kalhotky byly znovu voděodolné. Lázeň připravíme velmi snadno, buď si tedy můžete koupit už hotový přípravek, například od Ulrichu nebo od Disany, anebo vezmete bezvodý lanolin. My nabízíme bezvodý lanolin Anavi, který má farmaceutickou kvalitu. Nabereme zhruba 1 lžičku lanolinu do nějaké menší nádobky, přilijeme horkou vodu, stačí poměrně malé množství, lanolin v ní rozpustíme, lanolin je na bázi tuku a vosku, takže se s vodou sám o sobě nespojí. Je třeba tam přidat pár kapek dětského šamponu například, který v tomto případě funguje jako emulgátor. A díky němu se lanolin krásně spojí s vodou, vznikne mléčná tekutina, kterou ještě jednou dobře rozmícháme a potom ji nalijeme do 1 až 2 litrů vlažné vody. A lanolinovou lázeň máme hotovou. Vezmeme svrchní vlňáčky, je jedno, jestli jsou usušené, anebo jestli jsou ještě mokré z pračky. Můžeme je otočit, ponoříme je do lanolinové lázně a dobře promačkáme. Chvíli je v té lázni dobře promačkáváme, aby dobře nasákly lanolinem. Tak. Potom šetrně vyždímáme. Je potřeba ždímat mačkáním, nikoliv kroucením, aby se nepoškodila vlákna. Když máme kalhotky vyždímané, tady u těch natahovacích vlňáčků je potřeba je trochu natáhnout do délky, aby se zachoval správný tvar. A potom je usušíme. Sušíme je na šňůře, je potřeba je sušit ve vodorovné poloze, aby správně uschly, nikoliv svisle. Protože vlňáčky déle schnou, můžete je dát i na mírné topení, je potřeba je ale nedávat přímo na topení. Na topení položíte například čtvercovou bavlněnou plenku a teprve na ní položíte vlňáčky a necháte uschnout. Novinkou od Anavi je lanolinový sprej, který slouží k obnovení voděodolnosti svrchních kalhotek. Funguje to jednoduše tak, že sprej nastříkáme zevnitř na vlňáčky, na místa, kde potřebujeme obnovit voděodolnost. Důkladně je nastříkáme. A potom tam lanolin rukou vetřeme, aby se dobře vsákl. A necháme zase uschnout. Díky tomuto spreji není třeba dělat tak často lanolinovou lázeň a také můžeme zvýšit voděodolnost svrchních vlněných kalhotek tam, kde to děťátko nejvíc potřebuje. Takže ji můžete využít k prodloužení voděodolnosti, nenahrazuje úplně tu lanolinovou lázeň, ale nemusíte ji dělat tak často.
Častým dotazem našich zákazníků je, jak se o svrchní kalhotky starat. Všechny typy svrchních kalhotek, kromě vlňáčků, pereme v pračce na 60 stupňů spolu s ostatními plenkami. Pouze vlňáčky, jak už jsem říkala, pereme na speciální vlněný program na 30 stupňů a nebo je pereme v ruce. Ostatní svrchňáčky pereme v pračce. Teplota na 60 stupňů je potřeba z hygienických důvodů, aby se zničily všechny případné bakterie. Sušit je můžeme ideálně na sušáku. Svrchní půlkalhotky není třeba dávat do sušičky, protože jsou velice rychle suché. U svrchních flísáčků sušička význam má, vlňáčky tam samozřejmě nesmí. Vážení diváci, to je ode mě dnes vše. Děkuji vám za pozornost a těším se s vámi u některého z dalších našich dílů zase na viděnou.